Moderní sběrný dvůr v centru Litoměřic byl dnes slavnostně představen veřejnosti. Určen je obyvatelům města, kteří mohou odpady u pokratických závor odevzdávat zdarma po předložení občanského průkazu, v němž bude jako místo trvalého bydliště uvedeno právě město Litoměřice. Pozemek u pokratických závor odkoupilo před několika málo lety město od Českých drah. Následně se podařilo získat dotaci ve výši 9,6 milionů korun na stavbu nového sběrného dvora. Celkové náklady na realizaci projektu dosáhly 10,4 milionů korun bez DPH. Nový sběrný dvůr byl veřejnosti zkušebně k dispozici už od období Vánoc. My jsme říkali, moc potřebujeme trošku nějaký přechodný období, trošku zkušební dobu, a abychom to moc neinzerovali, aby jsme věděli, jak to prostě bude probíhat, to třídění a takové věci. Lidi si našli cestu sem sami, jak jsme to 23.12. otevřeli, tak jsem začali vlastně vloženě proudit, takže toho odpadu je poměrně velké množství. Velmi dobře a slušně jako separují, pochopili, že se to skutečně týká pouze odpadu od občanů, takže ani firmy prostě nám se sem jako necpou. A myslím si, že hlavní věc, kterou od toho očekáváme, je to, že to zlepší komfort ukládání odpadu občanů města Litoměřic. Provoz nového sběrného dvora zajišťují technické služby města Litoměřice. Činí tak s maximálním důrazem na separaci. Město má smluvně zajištěné odběratele tak, aby byl separovaný odpad v co největší možné míře druhotně využit. Například firma BEC odebírá papír, sklo a výrobky z plastu, elektroodpady firma Asekol, biologicky rozložitelný odpad jde do kompostárny a podobně. Se začátkem provozu nového sběrného dvora také končí přistavování velkoobjemových kontejnerů. 17. ledna jsme skončili s přistavováním velkoobjemových kontejnerů po městě. Ty tady byly přistavovány proto, aby lidi měli možnost jako ukládat ten velkoobjemový odpad. V podstatě okolo těch kontejnerů byl poměrně velký nepořádek a nebylo tam možné třídit. My jsme to řešili potom nějakým dotřídováním dodatečným, ale stejně byl okolo toho velký nepořádek a způsobovalo to docela velké problémy i z hlediska dopravních nějakých omezení a tohle. Takže v současné době tohle to skončilo a vlastně ten veškerý odpad, který se dával do těchto kontejnerů, půjde teďka na sběrný dvůr a nastavili jsme provozní dobu sběrného dvoru tak, aby každý občan měl možnost i po pracovní době tady ten odpad v pohodě uložit. Nový sběrný dvůr je v provozu 6 dní v týdnu, od pondělí do soboty, přičemž v úterý a ve čtvrtek má otevřeno až do 18. hodiny. Není určen pro ukládání odpadu z podnikatelské činnosti. Stejně tak stavební odpady jsou zde přijímány pouze ve výrazně omezeném množství stanoveném provozním řádem. Podle něj je zde možno uložit 50 kg na osobu za den. Větší množství mohou lidé bezplatně uložit na skládku v Třebouticích. Množstevně je omezeno i ukládání pneumatik od osobních automobilů na 4 kusy za osobu na rok. Kapacita sběrného dvoru je 1600 tun odpadu za rok, což by pro potřeby 24 tisícových Litoměřic mělo být dostačující. Dlouholetý nešvar černých skládek se ale dle úsudku vedoucího odboru životního prostředí ani tímto krokem nepodaří vymítit. Já osobně si myslím, že to nevyřeší úplně problém s černými skládkami, protože to je problém, který bude asi chvíli ještě trvat, ale myslím si, že do značné míry to omezí aspoň takovou tu motivaci k tomu zakládat ty černé skládky. Protože když si vezmete to, že i do té doby, než tenhle ten sběrný dvůr byl otevřen, tak vlastně ty občani stejně měli možnost ukládat ty odpady zdarma a stejně ty černé skládky zakládali, tak pro mě to bylo vždycky hrozně nepochopitelná věc, protože jestliže zakládám černou skládku, tak zaprvé to musím odvážet někam mimo město, což je poměrně složitá záležitost, že jo. Pak se musím bát, že mě tam někdo uvidí a když mě tam někdo uvidí, jak můžu zaplatit pokutu, že jo. To je další věc a pak si ještě umažu šíleně auto a takovéhle věci, protože to většinou vezu někam k lesu na nějakou prostě nějaký místo, abych pokud možno nebyl vidět. A ještě tam máme různě rozmístěné fotopasti, takže musím mít strach, že budu vyfocen někde fotopastí, že jo. Když by to odvez do sběrného dvoru, tak je to bez problému, má to tady také zadarmo, může tady uložit vlastně prakticky jakýkoliv odpad, který doma vyprodukuje. Nový sběrný dvůr chystají také v Lovosicích. Otázka sběrného dvoru v Lovosicích, jak všichni víme, nebo už se tam začalo se s těmi pracemi, je v areálu technických služeb. Ty práce probíhají a v letošním roce v září by mělo být dokončeno.